Bilfinger Industrial Services Czech SRO je stabilní nadnárodní společnost, zabývající se poskytováním komplexních služeb v oblasti údržby a výstavby technologických celků. Působíme zejména v chemickém průmyslu a energetice a zajišťujeme práci pro téměř 800 kmenových zaměstnanců po celé České republice. Proč hledáme nové zaměstnance? Protože i naši zaměstnanci stárnou a my hledáme do firmy nové, schopné kolegy. Bilfinger je moderní, stabilní a dynamicky se rozvíjející společností, která působí v regionu bezmála 30 let. Nabídka zaměstnání? Obráběčkovou. Požadujeme vyučení v oboru, orientace v technické dokumentaci, manuální zručnost, spolehlivý a zodpovědný přístup. A čím se naši zaměstnanci převážně zabývají? Práce na obráběcích strojích, jako je soustruh, fréska, obrážečka, vyvrtávačka nebo bruska. Výroba nových náhradních dílů. Oprava poškozených dílů. Úprava jakosti povrchu náhradních dílů. Obrábění mě baví, protože mi novýho něco vzniká pod rukama. Jsme tu mladý kolektiv, skvělá parta a cítím podporu od vedení. Tuhle práci jsem si vybral, protože mě baví vytvářet hodnoty a jsem rád, když mi něco vyrůstá pod rukama. Firma Bilfinger je silná firma, která mi umožňuje delší růst. U všech profesí našich zaměstnanců dbáme na neustálé zvyšování jejich kvalifikace. Bilfinger. I vy se staňte naší budoucností.